A je to tady. Hokej uprostřed parného léta. Zatímco havířovská víceúčelová hala změnila svůj název a proměnila se z Kápovská pneu arény na Gas Control arénu a všem tím dala zřetelně na vědomí i jméno nového silného partnera havířovských hokejistů a uvnitř se odklízela palubovka, tak lodovisko Jastor v polském Jastřembě Zdrůj se stalo od pondělí 24. července dočasným azylem hokejistů AZ Havířov. Na led v přípravě vstoupili o den dříve než loni, tentokrát ovšem, jak už bylo řečeno, nikoliv ve vlastní Gas Control aréně, kde je příprava ledové plochy posunuta, ale v nedalekém polském družebním městě. 22 hokejistů pod vedením hlavního trenéra Martina Janečka a jeho asistenta Vojtěcha Čabího okusilo už nedočkavě led arény. Chyběl jen Marcel Petrán, vzhledem k drobnému zranění sledoval dění na ledě z tribuny a David Bahonek, který před hokejem dává v tuto chvíli přednost studiu a zaměstnání. Před očima hlavního manažera Patrika Rimla a dalších členů realizačního týmu si hráči postupně zvykali na brusle, na výstroj, na hokejky a samozřejmě hlavně na led. Zkrátka doba pro hokej nastala. A tak je třeba na vše, co s ním souvisí, si opět zvykat. Trénovalo se ve dvojicích, ve trojicích, přihrávalo se, střílelo, hlavně se ale brusilo a nechyběly ani taktické pokyny trenérské dvojice. Zkrátka příprava na ledě, i když toto byl teprve první den, začala a bude nabírat na intenzitě stejně jako fyzická příprava na suchu. Příští týden budou AZ-žáci v Jastřembiu i ubytovaní a jen v úterý 1. srpna pocestují do Ostravy, aby v prvním přípravném utkání nové sezóny 2017-18 změřili síly s vítkovickými hokejisty. Následovat pak budou další přípravná střetnutí.